Všechny opět u Ghost Recon Breakpointu. Teďka bychom měli být tady u mise. Je to dobře? Jo. Kde máme najít seržanta Herzogové. Nebo nevím, jestli to nemá být třeba Herzogovou, protože oni tady se občas vyskytují taky pravopisné chyby a podobné věci. Ale myslím si, že tady to bude fakt jako nějaký seržant, co pro ně vykonává práci, takže... V jezerní oblasti máme najít prostě nějakého seržanta. Prdele. Já jsem teď trošku hrál Call of Duty a jiný věci, takže jsou mírně navyklý na něco jiného. Bude to krapec změna, ale do toho rád jdu, to rád podstoupím. Myslím si, že to bude v pohodě. A tady máme nějakou stopu k tý... tomu seržantu Kentovi. Tak tady bude asi nová věc. Jo, a ku podivu dost dobrá. Hnedka vyměníme, ať můžeme postupně zvyšovat ten svůj level. Co tady máme? Satelitní snímek. Itinerář. Nepřečtené info. Já to radši projedu všechno, ať tady nám něco pak neto. Ať nám to tady pak nějak nehabruje. Proč ale? Najdi seržantu v konvoji. OK, tak si to připneme. A půjdem na to. No, my to můžeme i deaktivovat takhle. To paráda. Hacknout dokonce. Co si děláte, srandu? Ty vole, tak to je pecka tohleto. Takhle bych asi postupně mohl vyklidit, že? Celý tábor. Vypadá to, že jo. Krása, to jde úplně samo tady tohle. Vypadá to, že máme celý tábor vyčištěný, protože už tady nejsou žádný červený fleky. Tak to je teda masakr, toto se mě fakt mega moc líbí. Tak, tady ta bludečka může vyslechnout, tak co nám řekneš, mejde.
find Sergeant Kent, or the next thing passing through your mind will be a bullet. I've already told you everything I know. I don't know anymore. Okay. Takže už stačí. Jo, už zdechli, dají ti parchanti, automaticky zdechli, jakmile. Jsem je přestal potřebovat. Už ne, počkat, jo, takhle to chci mít, takhle ten pohled jsou zvyklý. To je to pro mě lepší. Tady to nic, tady tohle to je, jo, ty jsou dost dobrý, dost lepší. Taky o něco lepší, taky o něco lepší. Perfektní. Já si označím, pěkně v klidu. Tady je borec, a tady už nikdo jiný není asi, takže tam toho snajpera. Bum, a je klid. Jo, tady zase mají skeny. Ale tam já nepotřebuju, já budu potřebovat sem a tam bych se měl dostat, protože ta bedna vypadá, že bude nahoře. Že by to snad mělo být, jo, je to tady, přesně. A modrou věc asi nepotřebuju, tam nepolezu extra proto do toho majáku. Tady máme. Nikoho. Tak na to kašlu. Taky nic moc. To se tady teda nepřidávají vůbec jako s těma věcma. To je celkem slabota. Tak, tady máme aspoň nějaký ty prověření věcičky. Dobrý. A myslím, že teďka už to mám bohatě rozjišťovaný všechno. A, máme lepší boty. Berem boty. Tak. Ještě tady máme nějaký info, že to skočím vzít. A víc už toho nepotřebujeme. Jak to tak vidím, tak už máme všechno, i bedny by měly být všechny. Takže pak už poletíme tam na ten konvoj. Tábor, otevřem tábor. Tak hezky do našeho vrtulníku, on byl sice i tam vlevo, ale tento je lepší, ten náš. Doufám, že zase nebouchne aspoň. A jdem na ten úkol. Řídit. Je nějak divně nahlej, to se mně nechce líbit, ale jo, v pohodě, on se srovná. Jak do toho nasednete, tak se srovná. To je jedna z dobrých věcí tady. To se dají breakpointu přičíst dobru. Tady je ten konvoj, takže my ho musíme zastavit nějakým způsobem. Do prdele! Tak jinak, musíme na to jinak, z jiného úhlu. Kde je krucinál ten blbeček? Karl Chisum, ano, tady. Mise se nezdařila, takže opakovat. Ano. Bohužel, no. Já si myslím, že se to bude...
počítat a že to bude probíhat stejně, jak když máte třeba ty kontakty s tím íčkem u sebe. Že prostě nezastřelíte, že jenom padne na zem. A ono asi ho to zabije, no? Asi to tak nefunguje tady u té mise. Protože borec u toho zařval rovnou. Což není dobrý. A pro nás je to nežádoucí. Ale toto mě sere, proč mi to vzalo ten vrtulník můj? Proč vás to tak debilně hodí někam do hajzlu bez ničeho, bez žádný věcí? Boha jeho. To je fakt za trest toto. No nic, tak půjdu sem. Vezmu si vrtulník a pak přistanu prostě na zem před ten konvoj. Tak ho zastavím. To by snad mělo jít. Tak pojď, načti se. A jdem na to. Připravit, dáme si tady to jídlo, protože já je mám. Tak dobrý. Takže stačí jenom vrtulník, tady tu dvojku. A odejít. Vrtulník máme tady nahoře, jo, to jsem viděl dobře. Naštěstí ještě. Tak jdem. Vlez do kabiny řidiče, bude to v klidu. Poletíme si pro cíl. Pět klásků, jo, tak to nebude ono, to bude tady ten. Od nás kilák, protože ten konvoj byl fakt celkem blízko. Lepší helmu, to se vyplatí. Ty vole. Já jsem chtěl kurva dát Bčko, ne Fko. To jdu do lajdlu. Budu dělat tady posranou misi na třikrát. Přitom je to primitivní. Bože, bože. Ne, fakt ne. A ty loadingy tady jsou tak zbytečně zdlouhavý. To snad není pravda ani. To je fakt naschvál. Já jsem myslel, že popadení je F-kem takhle ve fightu a ono je to B-čkem, takže nic. Hele, teď to možná zvládnu. Teďka to bude v pohodě. Jo, tak Ečkem dokonce, ne Bčkem, ale Ečkem ho popadnete.
Teďka bude teda výslech. You're gonna be so sorry you messed with me. Ilsa's gonna carve you up into bite-sized pieces. She's gonna make you beg for her to send you to hell. I'm shaking in my boots. Now, give me the prison door code. 211-01805. I'm telling you because I know you won't get in. Jo, jo, silácký řeči jsou tady na pořádku denní. Tak hotovo, tady tu misi uděláme teda pokračování jako o tom. Ale teďka bych šel ještě na tu druhou misi. Tady máme připnutou a to je to promluv si s Daigorohem. To je 5 kiláků odsuď. Tak uvidíme. Jo, tady je... To tady je poblíž. Tábor, takže tam si aktivuju ty přípravy, abych měl 40% nižší poškození od nepřátel. A vezmu si tam nějaký vrtulník zase. Ať máme efektivní přepravu. Nechce se mě někde jezdit autem nebo běhat pěcha. Tak jo. Vrtulník máme. Teď opustí tábor. Tak budeme řidič. A letíme. To bude to jenom kilák. To bych tam možná už byl běžky dřív. Ale to je jedno. Jo, on tady má ten borec ukryt. Tak si tady přistaneme a pobavíme se s ním. Jak to vidí. Co prdele. Dobrý, tady se dalo naštěstí přistát, takže je to v pohodě. Hi. No need to be afraid. Co to je tábor? Berem tábor. To je nejlepší, aspoň budem mít víc fast travel možnost. Jak bude kascéna? Sentinel patrols are getting close. We need to relocate. You must have hurt him pretty bad to have them come after you. What's an outfit like that doing on a row anyway? There was that bombing on Skelltech. I've heard of it. I haven't heard too many details. What do you know? I'm sorry, Nomad. I'm very busy. Excuse me. Tycoro's hiding something. Maria, co to krucinál je? Hlavně proč? Tady máme 5 lokací, které máme prohledávat zvlášť. To úplně nechápu. Kde je ta bedna? Samozřejmě, že až nahoře. No jo. Takže jak to tady máme? 2,5 kilometru, 2,5 kilometru, 1,5 a 700 metrů. No vidím to tak, že to vezmem vrtulníkem. To není naběhání, tady ty vzdálenosti.
Tak jo. Letíme si vyzvednout dokumenty. Já se budu snažit se tady nezdržovat a prostě rychle to pořešit tady ten úkol. Žlutá věcička. Borec je štědrej. A co to je P90, no krucinál. Tak to si hnedka vezmu, to jsem to hnedka nasadím. Jo, teď to bude rychlý, sice jsou tady 4 oblasti, ale v každý to bude jenom taková rychlovečka, kdy to hnedka naleznete, takže pohoda. Tak jo, jdeme si přehodit vybavení ještě. P90, P36, ruční zbraň, hlavu lepší, tady nic, kalhoty nic, takže zbytek nám zůstane. A P90, to bude teďka vražda, to bude masakr. Co tady máme, nepřečtený info? Aha, my jsme to trefili, já jsem to trefil hnedka na poprvý, takže super. No tak, konečně mě ta hra jednou potěšila tady taky. Mě to vždycky nehází klacky pod nohy, ale že mě taky jednou něco dopřeje zrychlit. Tak to je super. Tohle to už si necháme ale na příští epizodu. Já vám děkuju za sledování, mějte se krásně. A čau u dalšího dílu.